Na největším sokolovském sídlišti Michal se obyvatelé stále potýkají s nedostatkem parkovacích míst. Před pěti lety vybudované záchytné parkoviště na okraji sídliště s kapacitou 200 míst je ve večerních hodinách obsazené a nejinak je tomu u ostatních míst v okolí. Dobrou zprávou pro všechny obyvatele tohoto sídliště, kteří si dlouhodobě stěžují na nedostatek parkovacích míst, že zde chystáme hned nová tři velká parkoviště. To jedno bude opravdu parkoviště, vznikne v areálu vodárny, kde společnost Sotec, která toto bude realizovat, tak dostala pokyn od Valné hromady, aby vykoupila pozemek, který tady je v nabídce a vybudovala parkování. Tady počítáme celkem ze 72 místy. Jak už jsem avizoval, bude to za závorou, to znamená, že všichni zájemci o parkování si za určitou částku budou moci pronajmout toto parkovací místo. Další dvě místa, o kterých jsem již mluvil na sídlešti Michal, tak tady mluvíme opravdu už konkrétně o parkovacích domech, to znamená, že každý s kapacitou zhruba 60 parkovacích míst a ty vzniknou v okolí právě těch 13-patrových věžových domů, které tady jsou. To znamená, že v dohledné době a mluvíme o roku, konec roku 2020-2021 a následně i 2022, tak vznikne zhruba 200 parkovacích míst. Zájemci si budou moci místa pronajmout. Ceny ještě nejsou známy, ale měly by pokrýt náklady na provoz a údržbu. V současné době vznikají projektové dokumentace. Parkoviště ve Vodárně vyjde i skoupí pozemků a vybudováním příjezdové komunikace na zhruba 8 milionů korun. Parkovací dům za školkou Alšova by měl stát 16 milionů korun. Obě akce by měla financovat společnost SOTES. Druhý parkovací dům už bude v režii města a měl by výjít na 13 milionů korun.